Hezký den, vítám vás u zpráv z Ostrova a jeho okolí. Festival Oty Hofmana je druhým nejstarším a také největším festivalem pro děti a mládež. V minulém týdnu se konal jeho již 44. ročník. Bez pochyby se jedná o jednu z největších a nejpopulárnějších akcí pořádanou Domem kultury. Podřízeny jsou tomu i samotné přípravy na ni. Přípravy na každý festival vlastně trvají vždycky rok. Jakmile skončí jeden ročník, tak se začíná s dalším, protože se začínají schánět filmy, musí se žádat o granty, takže ta práce je vlastně vždycky celoroční. Každoročně mívá festival své motto, letos to bylo dítě a příroda zaměřené na ochranu životního prostředí. Snahou je každý ročník něčím okořenit, doplnit, aby nezaplul do stereotypních kolejí. Byl jiný v tom, že jsme oslavili střední průmyslovou školu keramickou a sklářskou v Karlových Varech a podařilo se studentům udělat velice zajímavé logo, které se všem účastníkům festivalu líbilo. Výstava plakátů byla k vidění jak ve vestibulu kulturáku, tak v klášteře. Do kreslení se zapojilo celkem asi 64 dětí. První festivalový večer tradičně patří setkání s lampiony a ani letos tomu nebylo jinak. Úplně plné náměstí pak ohromil ohňostroj, který byl náležitě oceněn bouřlivým potleskem. Tím ale doprovodné akce neskončily. Oblíbené jsou takové ty venkovní akce na náměstí, kdy tady byl Michal Nesvadba, kdy tady byl Turbulence. Děti mají rádi, když je to venku, vidí to, ale jinak si myslím, že každá ta akce měla něco do sebe a našla si své návštěvníky. Samotný festival se rok od roku těší čím dál tím větší oblibě mezi dětmi, ale ani dospělí nezůstávají pozadu, kladně jej hodnotí i samotní režiséři soutěžních snímků. Povedlo se úplně všechno, byl jsem ve Zlíně, ta atmosféra je vlastně stejná a když si vezmu, jako, já si osobně myslím, že je to věc, která bude mít tradici a jako je to perfektní. Jako. A hlavně dětské publikum je takové, které si nedá nic nalhat. No je to úžasný, protože to žije, je vidět, že to žije, že ty děti tím prostě žijou a má to takovou daleko lepší atmosféru, podle mě, než jsou ty dospělácký festivaly. Jím se hrozně líbí naše domácí atmosféra, kterou tady máme, protože se tady každý může potkat s každým a vlastně si tady mohou popovídat, probrat svoje problémy, plány a tak dále, postěžovat si a myslím si, že to je právě o tom. Krásně se to poslouchá a organizátorům festivalu patří velký dík. Úplný přehled oceněných filmů jak dětskou, tak dospělou porotou je k nahlédnutí na internetových stránkách www.festivalostrov.cz. Na závěr se úplně sama nabízí otázka na programovou ředitelku. Začaly už přípravy na příští jubilejní 45. ročník? Zcela určitě, protože musím žádat o granty, takže tam už je termín, takže mohu už prozradit, že termín 45. dětského filmového televizního festivalu Oty Hofmana se bude kovat od 8. do 11. října 2013 a hlavní téma festivalu bude volný čas a hry. Sportpark v areálu nemocnice se těší velké návštěvnosti. Nicméně je stále několik maličkostí, které je potřeba vylepšit. Návštěvnost nově otevřeného parku je vysoká, hlavně o víkendech, kdy park v průměru navštíví 300 až 400 lidí. Určitě tomu nahrává i provozní doba, která je od ranních hodin a končí v uvozovkách denním světlem. Jedním z diskutovaných témat je i inline dráha. Tam teďka samozřejmě řešíme některé věci, na které jsme zapomněli, jako kde se lidi přezujou nebo kam si sednout. A vlastně inline dráha začíná až jako po asi 150 metrech vstupem vůbec do areálu. Mezi drobnosti, které se také dolaďují, patří bláto na dráze, které je určitě pro bruslaře nepříjemné. Jedním z řešení je denní úklid, který se zde provádí, ale není dostačující. Negativní reakce od návštěvníků jsou na skupinky teenagerů, kteří se potulují po parku. Některé skupinky tady byly, měli jsme určitý problémy. Nejprve jsme to řešili domluvou. Někomu jsme prostě doporučili návštěvu sportparku ukončit i hned. Teďka je domluva s městskou policií, která nám to sem chodí hlídat a ta spolupráce je výborná. Lanová dráha je asi jednou z nejpopulárnějších atrakcí celého parku. Samozřejmě i tady se musí dbát zvýšené opatrnosti a dodržovat pravidla, aby zde nedošlo k úrazu jako den před slavnostním otevřením. Stalo se to z důvodu toho, že děti porušili jeden ze základních pravidel a to, že v té záchytné síti oni lezli, takže to není lezecká síť, je to záchranná síť. Bylo jich tam několik a to dítě, když vlastně na té lanovce jelo a spadlo, tak už bohužel spadlo do té prověšené sítě a tím pádem ta záchrana nebyla taková, jaká by měla být. Pro zvýšení bezpečnosti byly utaženy oka na záchytných sítích a ve výrobě jsou provozní řády s jasně danými pokyny pro uživatele. Pozadu nemůže zůstat ani mezi dětmi oblíbená trampolína. Se snažíme uhlídat, že když tam jsou děti od 12 vejš, což poznáme většinou podle vejšky nebo váhy, tak to máme od 7 do 9
do 9 dětí. Když jsou ty děti menší, tak klidně 12 až 14 není problém. Ten provozní řád přímo říká, že menší děti mají na trampolíně absolutní přednost a dokonce jsme tam dali věkovou hranici a to je do 11 let. Nepsaným pravidlem je ale nakonec to, že přes všechna bezpečnostní pravidla a pokyny záleží na samotných lidech, jak se tady budou chovat. Já bych tímto teda chtěl pozvat všechny návštěvníky, který mají zájem navštívit tato místa. Přijďte v provozní době, kdykoliv jste určitě vítáni. Jenom prosím při vstupu do toho parku, přečtěte si řádně provozní řády a prosím o jejich dodržování. Základně nekouří se zde, zákaz vstupu na kole, zákaz vstupu se psy, zákaz vstupu pod napilým osobám nebo osobám pod návykovými látky. Keramka na radnici. To je název výstavy, kterou v těchto dnech najdete na Staré radnici. Střední průmyslová škola keramická a sklářská Karlovy Vary tak připomíná veřejnosti letos 140 let od svého založení. Výstava vznikla na základě spolupráce školy s Domem kultury v Ostrově. Vlastně díky tomu, že nás oslovili, aby jsme jim vytvořili vizuální styl pro dětský filmový festival od Hofmana v Ostrově, tak jsme si udělali ve škole takovou akci, soutěž, kde vlastně studenti třetích ročníků se zapojili do navrhování vizuálního stylu pro tento filmový festival. A nejen to, studenti školy jsou také autory nového loga Karlovarské krajské nemocnice nebo medailí pro mistrovství Evropy v twirlingu. Výstava toho nabízí však mnohem víc. Můžu tady vidět prakticky veškeré obory na střední průmyslové škole. Nejvíce jsou tady zastoupené samozřejmě ty umělecké a tato výstava je trošičku jiná v tom, že jsme ji zaměřili s mým kolegou Viktorem Chalepou na proces tvorby. Záměrem výstavy je tedy především přiblížit lidem, jak vlastně umělecká díla studentů postupně vznikají. Takže jsme se snažili ukázat i to, že člověk se nejdřív musí k tomu návrhu proskicovat, prokreslit spousty papírama, pak si musí dělat různé modely, pak formy a v podstatě ten výsledek je jenom taková finální třešnička na dortu, ale ten obor je mnohem obsáhlejší. Jednotlivé obory školy představují například grafické práce, vizuální styl, knižní úpravu nebo CD obaly a další grafické produkty. Dále tady jsou porcelánové výrobky, přímo jako zaměřené na tvar. Dále tady máme dekorace, už odekorované, právě ty výrobky, které se ve škole vyrobí, tak další obor, vlastně, který se zaměřuje na dekoraci porcelánu, tak zase dekoruje. Jednou ze zajímavostí výstavy je porcelánový set Viktora Chalupy, který i přesto, že byl vyroben před 11 lety, má i dnes takzvané mladiství design. K vidění jsou i původní výkresy a formy, ze kterých byl tento set vyroben. Určitě si myslím, že stojí za to si to prohlédnout, protože v podstatě to, z čeho se to odlévá, je takový obrovský masiv sádry, který sám se rozkládá na několik částí a v podstatě vytváří takového obrovského robota. A já jsem z toho byl strašně překvapený, jak to může nádherně vypadat i tyto části. Výstavu doprovází i řada fotografií, které návštěvníkům přiblíží život na střední průmyslové škole keramické a sklářské. Součástí výstavy je i soutěž, kde si každý návštěvník může vykreslit logo dětského festivalu. Pokud jste tedy výstavu ještě nenavštívili, zavítat na Starou radnici můžete nejpozději do 30. října. Stejně jako v ostatních městech České republiky se i v Ostrově otevřely v pátek 12. října občanům volební místnosti, a to úderem 14. hodiny. Mezi prvními voliči nechyběl ani starosta města Pavel Čekán. I přes nižší volební účast proti volbám v roce 2008 slaví v Karlovarském kraji vítězství Komunistická strana před sociální demokracií a Občanskými demokraty. Díky tomu připadne celkem 45 mandátů komunistům v krajském zastupitelstvu 14 křesel, druhým sociálním demokratům křesel 13. Občanští demokraté a Hnutí za harmonický rozvoj obcí a měst získali po 5 postech. Strany TOP 09 spolu se starosty pro Karlovarský kraj a Alternativou obdrželi po 4 mandátech. S konečnou platností je již neznám, že volební účast přímo v našem městě dosáhla 33%. Mateřská škola Krušnohorská se může pochlubit oceněním Euregia Egrensis 2012 za česko-německou spolupráci. V sobotu 13. října se zástupci mateřské školy zúčastnili slavnostní akce na zámku v Olešnici, odkud si dovezli tuto cenu za partnerskou spolupráci s mateřskou školou z Německa. Ta probíhá od roku 2007, kdy se pravidelně setkávají děti, učitelé, ale i rodiče a hravou formou pomocí zpěvu a tance se učí jazyk svých sousedů. Do základní digitální nabídky kabelové televize byl zařazen program Pětka, a to na frekvenci 162 MHz. Pro sledování tohoto programu je nutné znovu načíst celý multiplex touto frekvencí. Celoplošná stanice Pětka bude vysílat celodenně a věnovat se bude především české zábavě. Mezi zvučnými jmény televizních bavičů, na které se zde mohou diváci těšit, nebude chybět například velmi oblíbený Zdeněk Izer.
Bílá pastelka je dobročinná veřejná sbírka, která se konala po celé České republice u příležitosti Mezinárodního dne Bílé hole. Ve středu 17. října jste mohli i v Ostrově potkat studenty, kteří lidem nabízeli bílou pastelku. Tyflocentrum Karlovy Vary připravilo na Mírovém náměstí stánek, kde se lidé seznámili s pomůckami pro nevidomé a slabozraké. Podpořit tuto tradiční sbírku navíc mohl každý zakoupením ručně vyráběných výrobků. V pátečních večerních hodinách došlo na světelné křižovatce k dopravní nehodě dvou vozidel. Střetlo se zde policejní auto s osobákem značky Fabia, ve kterém cestovaly tři dospělé osoby. I přes hrůzně vyhlížející nehodu došlo pouze k lehčímu zranění jedné civilní osoby. Míra zavinění je stále v šetření a předběžná škoda na vozidlech je odhadnuta zhruba na 260 tisíc korun. Od čtvrtka 25. října se děti mohou těšit na dva dny volna. Zábavu na prázdninové dny již tradičně připravil Městský dům dětí a mládeže a ekocentrum. Děti si mohou přijít zasportovat na víceúčelové hřiště nebo si vyzkoušet soutěže na taneční desce a jiné oblíbené hry. Další zábavu nabízí lezecká stěna, venkovní stolní tenis a kuželky. Otevřena bude všem i prohlídka zvířat v době od 9 do 6 hodin a chybět nebude ani promítání přírodovědných filmů. Už 20. ročník pěvecko-hudební soutěže Ostrovská veverka se uskuteční pod záštitou a podporou města Ostrova v sobotu 27. října od 12 hodin v divadelním sále Domu kultury. Soutěžit se bude jako obvykle ve třech věkových kategoriích. Výherci, které vybere odborná porota, postoupí do celostátního finále Brána 2012 a dalších. Jako hosté vystoupí i soubor Písklata ze základní umělecké školy. Moderátorské role se tentokrát ujme Zuzana Janecká. Ostrovské mažoretky Oskarky jsou úspěšné v republikových soutěžích, ale výrazných výsledků dosahují i na evropských závodech. Mistrovství Evropy mažoretek se v letošním roce konalo ve Francii. Celkem se zúčastnilo 12 evropských států. Česká republika nominovala celkem 12 skupin, 12 sol a 12 duí. Velké zastoupení na mistrovství Evropy měly i ostrovské mažoretky Oskarky z Městského domu dětí a mládeže pod vedením paní Evy Žilákové a Bedřicha Sígla. Z Ostrova odcestovalo do Francie 16 děvčat. Juniorky se zúčastnily evropské soutěže s pódiovou skladbou v kategorii Exhibition Corps. V konkurenci 12 zemí vybojovaly bronzové medaile. Malé Oskarky z kategorie dětí Adéla Nováková, Veronika Pribišová a Kamila Ulmanová s Terezou Huličkovou se umístily na 7. respektive 8. místě, což se dá počítat za obrovský úspěch, nebo šlo o první účast v evropské soutěži. Nejvýraznějšího úspěchu dosáhly seniorky v kategorii duo s hůlkou a dvěma rekvizitami. Jana Žikavská s Martinou Menclovou si přivezly medaily za 4. místo. Jejich oddílová kolegyně Lucie Matoušková s partnerem Josefem Hlaváčkem z Čáslavy brali zlato a mohli si poslechnout českou hymnu, která hrála na jejich počest. Do Lázní Jáchymov, do lázeňského hotelu Radium Palác, jste zváni ve čtvrtek 25. října od 7:30 na koncert Harmonika je stále in. Své umění vám představí známé duo Bouslav Ježek se svým vnukem. Městský dům dětí a mládeže pořádá ve čtvrtek 25. října od 9 do 12 hodin podzimní výtvarnou dílnu. Na děti čeká odpoledne tvořivé zábavy, kde si vyzkouší zajímavé výtvarné techniky a materiály. Více informací se dozvíte v Domě dětí v pracovní dny od 8 do 18 hodin. Na Ostrovské faře se uskuteční v pátek 26. října od 7 hodin přednáška na téma Jsou muslimové hrozbou? Zajímavým večerem vás provede bývalý ministr zahraničí a současný ředitel Diplomatické akademie Cyril Svoboda. V kostele Zvěstování Panny Marie je připraven na neděli 28. října od 5 hodin koncert Hvězdné muzikály. Zazní tady například skladby z muzikálu Rebelové nebo Bídníci. Na půdu Staré radnice můžete zavítat v neděli 28. října od 3 hodin na námořnickou pohádku. Děti se mohou těšit na hudební výpravu kolem světa od autora Jana Bednáře. Po hledaných osobách budeme pátrat i dnes v pořadu Policejní zpravodajství. Dobrý den, milí diváci, vítáme vás u policejního zpravodajství kabelové televize Ostrov.
Dobrý den. Jako první se podíváme na hledaného Romana Karola. Roman Karol se narodil roku 1979 a trvale je hlášen na adrese Habartov, ulice 1. máje 25. 33-letý hledaný muž má asi 170 cm vysokou střední sportovní postavu, hnědé oči a černé vlasy. Okresní soud v Hradci Králové vydal na hledaného příkaz k zatčení pro zločin loupeže. Jiří Kosohorský si neplní řádně svoji vyživovací povinnost. Jiří Kosohorský se narodil v roce 1969 a trvale je hlášen na adrese Chodov, náměstí ČSM 691. 43-letý muž má střední asi 175 cm vysokou postavu, hnědé vlnité vlasy, hnědé oči, hranatou bradu a zanedbaný zevnějšek. Na hledaného byl vydán okresním soudem Sokolově příkaz zatčení ve věci dvojnásobného přečinu zanedbání povinné výživy, kdy si muž řádně neplní svoji vyživovací povinnost na své děti. Pomozte prosím také při pátrání po Antonínu Žižkovi. Antonín Žižka se narodil v roce 1954 a trvale je hlášen bytem Loket, ulice Tomáše Garrigua Masaryka 1/69. Hledaný 58-letý muž má asi 175 cm vysokou štíhlou postavu, zelené oči a hnědé vlasy. Okresní státní zastupitelství v Sokolově vydalo předchozí souhlas se zadržením osoby podezřelé pro podezření z přečinu krádeže. Pro podezření z krádeže a z pronevěry je hledán Michal Trojan. Michal Trojan se narodil v roce 1985, trvale je hlášen na adrese Staré sedlo, ulice U Rybníka 225. Hledaný 27-letý muž má hubenou, asi 175 cm vysokou postavu, středně dlouhé, řídké plavé vlasy, modré oči, husté obočí a úzkou eliptickou bradu. Okresní státní zastupitelství v Sokolově vydalo na hledaného předchozí souhlas se zadržením osoby podezřelé ve věci přečinu krádeže a přečinu zpronevěry. Milí diváci, jsme u konce našeho policejního zpravodajství. Děkujeme za pozornost a využijte prosím pro vás velice známé telefonní číslo na linku 158 a zavolejte, pokud byste věděli něco blížšího k dnešním hledaným osobám. Naschledanou. Naschledanou. To byla poslední informace našeho zpravodajského bloku a nyní pozvánka na příští týden. Na čtvrtek 25. října pro vás připravujeme aktuální zprávy z ostrova a jeho okolí a pořad tipy, triky, trendy. To je ode mne vše, těším se na viděnou.